strašně to mrzí. Protože pro mě je to nová věc, určitě nepříjemná, když ještě první dozor vedli 2-0, ale jak už jsem říkal v pátek i po sobotě, že nás čeká strašně těžký 2 dny, ono se to potvrdilo a vlastně když dneska jsme vedli 2-1, když bych řekl ten první zápas, tak Hase začal dobře, vyhrál 6-1, poté začal úplně to vypustil prakticky druhý set 1-6, tak jsem si říkal, je tam malinká šance, že tam světla Jirkovi, nicméně pak se Hase opět zlepšil, mají stejnou hru, je to o výměnách, o tom, kdo první zrychlí ten míč a podle mý stránky Hase lepší servíroval, hlavně procento prvních servisů, je zkušenějším hráčem a vlastně Jirka na něho neměl prakticky hru, to znamená, že by mu něco zrychlil nebo že by šel na síť, prakticky už se tam pak nedostával. Takže ten zápas jsem trošičku očekával, že Hase může být mírný favoritem a dokázal to. Na druhou stranu, ten poslední zápas jsem Lukášovi opravdu věřil, ale musím říct, že po první sadě sám Lukáš říkal, že prostě, že by neměl prohrát, protože se na toho soupeře věřil, ale musím říct, že ten Timo se strašně zlepšil, zlepšil se hlavně co se týče servisu, protože když na Antuce nemá žádný hráč, prakticky breakball až poslední game v celém zápase, tak to o něčem svědčí a když vám někdo pořád serviruje 3 první servisy, 210, 215, tak prostě ten člověk v hlavě je to strašně složitý. Samozřejmě, že udělal lehké chyby, ve druhé sadě z toho 3-3 si Lukáš prohrál servis. Od té doby se ten Timo strašně zvednul, přestal kazit, kdy pátek s Jirkou kazil ty důležité míče. Nebyla na něm vidět žádná nervozita a vlastně až do toho posledního gemu, kdy Lukáš samozřejmě trošku prováhal situaci 30-15, kdy zahrál fantastický rychlej míč a mohl jít dopředu, což jsem mu pak v závěru říkal, že by mohl kolikrát dopředu na nějaký volej, tak tu odvahu nenašel, samozřejmě to zvolně tomu to zabil a na výhodu dobře zaservíroval, takže říkám překvapit, musíme pogratulovat holandskému týmu, že prostě tohle zvládli ze stavu 0-2, mně se to nestalo, co jsou tady 11 let a na druhé straně bych chtěl opravdu klukům poděkovat, protože samozřejmě pro ně to není příjemné, když vedou po pátku 2-0 a nechali tam úplně všechno. A prostě my nic lepšího nemáme. My máme tyhle 4 kluky, v záloze tam možná je nějaký Zdeněk Kolář, který je 230, prostě tohle všechno, co máme momentálně a když nehraje Tomáš Berdych a nepomůže Radek Štěpánek třeba ještě hrou, tak se hraje prostě složité. Ta první divize je strašně silná, jsou tam hráči vlastně v těch lepších týmech a vidíme, že mohla se stopit někdy před dvěma rokama Španělsko, teď se stopilo loňský vítěz, se stopilo Argentina, no a nás to bohužel i pro mě potkalo taky. Takže to musíme vyhodnotit, uvidíme příští sezonu, co přijde, nepřijde, domluvit se, jestli Tomáš Berdych pomůže, nepomůže, Radek Štěpánek, uvidíme, co se zdravím, protože je mu 39 let a uvidíme. No. Určitě ten tým má potenciál, když zůstane pak Veselý Pavlásek a je baví a jeden hráč doroste, ale říkám, je nemáme zatím, tak nevím, kde je budeme hledat a ta první divize je nesmírně kvalitná a uvidíme. I ty zápasy nebudou jednoduchý v té druhé divizi, když jsem viděl ty týmy, tak bude hned první kolo určitě těžký, když samozřejmě jsme opět hráli bez Tomáše nebo bez Radka. Tak jako já nechci odcházet z lodě, která se potopila, když to tak řeknu, protože to by nebylo důstojné mý rozloučení a zvážím to určitě, ale zatím nepředpokládám, že bych chtěl skončit. A naopak ti kluci udělali, proto všechno pracovali v tréninku, všechno, takže já nemám důvod to končit. Ale říkám, bude to pro mě něco nového. Druhá divize, jiné podmínky, jiný to, no tak nebude to jednoduché vrátit se někde z výsluní a teď se vrátit vlastně trošičku dolů, no, ale musím se s tím srovnat s tím jiný týmy. Doufám, že se s tím srovnáme i my. Když jsme viděli ten kvalitní tým a když jsme směli schůzku a řekne vám první rád Žeka, že prostě má toho dost a že by radši byl fit, protože věděl, o čem ten zápas zásem bude to o výměnách. Takže jakoby radši nehrát. Když to řekne první rád, když jsem byl Berdych a řekl, že jde hrát, tak hrál všechny dny. Když mi to řekne, no, tak samozřejmě jsem uvažoval o tom, aby ty síly ušetřil. Samozřejmě otázka bylo, jestli se ty šetřili síly na to, že jestli na to Hase uměl. To teď zpětně nevím, ale mě vždycky ty
ty debly vyšly, myslel jsem si, když je to premiéra pro Romana Jebavýho, ale říkám, no, tak jako rozhodl tam ty čtyři, rozhodl třetí set, kdyby proměnili breakball, a to už je kdyby, to už je příště, tak já si myslím, že bych moc neměnil. Určitě je to nějaká stagnace našeho českého mužského tenisu, nicméně sám vím, jak je to složitý, protože jsou prostě ově šéf trenér a kolik, co se tam pro ty děcka dělá, pro ty hráče, co se dělá, je to prakticky stejný kvalitní trenér, kvalitní trénink, všechno. A teď až máme šikovný kluky, ročník prakticky mají 16 letí, jo, bych řekl. Teď byli vyhráni mistrovství Evropy, tak si chvíli, budeme si prostě muset chvíli zvyknout a počkat, jestli nám tyhle vyrostou, ale musíme si uvědomit, že to vždycky bude týmová hra, týmová soutěž a že to není o jednom hráči. Takže když nám se podaří vypěstovat jednoho dobrého hráče, říkám, dobrého hráče znamená nějakého Berdycha nebo někde ke 20-30, nemusí být, že bude úspěšný Davis Cup. Do Davis Cupu potřebujete 4 kvalitní hráče a vlastně než tyhle mladí dorostou, když mají 15-16, bude jim 20 a zase už ta generace rostou, už možná hrát nebude. Jirka Veselý bude mít kolem 30, se taky ta generace může minout. Tak my můžeme pak rádit, že bude mít kvalitního mužského, ale nemusí to být zrovna pro Davis Cup. Určitě ty tituly, které kluci dokázali 2012, 2013, kdyby tyhle tituly byly v Americe, nebo byli v Německu nebo ve Francii, jak by byli určitě doceněni. Oni doceněni byli a nemyslím si, že byli doceněni tak pro ty kluky, co vlastně oni dokázali při té konkurenci a vlastně obhájit vlastně ten rok, co 2012 na 2013. Samozřejmě, že to bylo zhoda okamžiku, kdy nehrál Nadal nebo nehrál Djokovic, samozřejmě blablabla a to se to dokázali. My jsme si trošku zvykli na to, že jsme na špice a vlastně pak, když Tomáš z jakýkoliv důvodu, já si myslím, že z jeho důvodu, že to beru, protože když je mu 32, tak je upřednost jaký něco jiného, když ten Davis Cup dvakrát vyhrál, tak se nemůžeme divit a pak vlastně, co jsme si zvykli, že pořád jsme hráli vítězství semifinále, popřídali čtvrtfinále, najednou hrajeme baráž a čekali jsme na to, kdy to přijde. Ono to přišlo v nesprávný moment, kdy jsme vedli 2-0 po prvním dnu. Ale prostě tak nějak to asi přijít muselo. Znovu pochválím Lukáše Rosa, který letošně se zase mu nedaří a porazit Váseho. Tyhle ještě na 500, to je jako musím říct, že klobouk dolů. Pro ten Davis Cup odvedl neskutečný výkon. Jirka dal tomu, co mohl a prostě neříkám, že kluci na to nemají. Mají, určitě. Ale samozřejmě ta sezona se nějak vyvíjí. A když se vám nedaří ty sezony, pak odehrá v Davis Cupu, tak těžší utkání a všechny 3 dny je pak strašně složitý. No, oni tady dokázali první den a vlastně třetí den hráli to, co umí, ale bohužel to nestačilo.